Kašparovo taškaření je tradiční akce, která pomáhá lidem, kteří těžko skánějí práci. Má již 8. ročník. O čem je tato akce? Benefice Kašparovo taškaření je hlavně o solidaritě, o pomoci, o vzájemném souznění těch, kteří nám šijí tašky a těch, kteří ty tašky potom kupují. A je to moc hezká akce, kdy lidi z celé České republiky, a nejenom z České republiky, ale i ze Slovenska, nám šijí tašky, darují nám je a my je potom tady v tom nádherném prostoru zpeněžíme. A peníze potom jdou na podporu zaměstnání lidí, kteří v dnešní době obtížně hledají práci. Proč Kašparovo taškaření vzniklo? Vzniklo převážně proto, že Centrum Kašpar je financované z Evropského sociálního fondu a tam jsme schopni poskytnout aktivity pouze určitým cílovým skupinám, což jsou rodiče pečující o děti do 15 let a dlouhodobě nezaměstnaní. No a když k nám přijde někdo, kdo této cílové skupiny nezapadá, tak my mu neřekneme, že mu nepomůžeme. Rádi bychom právě pomáhali všem lidem a na financování aktivit pro lidi, kteří nám propadnou sítem těch projektů, tak je právě udělaná tato benefice. Proč jste sem přišla? Protože už znám Centrum Kašpar hodně dlouho a hodně mi pomohli po mateřské dovolené a tak je chodím podpořit. My jsme sem přišli, aby jsme si koupili nějakou hezkou taštičku. We came here to bring the kids to the event to see do the different sewing techniques. Jak jste se o této akci dozvěděla? Dozvěděla jsem se o ní jednak z internetu, z Facebooku a chodí mi i pozvánky e-mailem. Mojí mámě přišel e-mail, že bude Kašparovo taškaření, aby jsme přišli. I don't know, my wife found it somehow. Yeah. So, yeah. Jaká taška se vám zde nejvíce líbila? Tak to vám ještě neřeknu, protože ještě jsem se neprohlídla všechny a je strašně těžký, vždycky si vybírám tak 2-3 minimálně, protože se nedá vybrat jedna, protože jsou krásné. Tak nám se líbí tahle taštička. I think we picked out two, one for my mother-in-law and one for my daughter so far. Na akci se utrželo přes 60 tisíc korun, které využije Centrum Kašpar na dofinancování pomoci lidem při hledání práce. Pro Zprávečky Maja Svobodová a Jindřich Robin Chýla.